Co pro mě parkour znamená? No všechno, dal jsem do toho půlku svého života. Takže jmenuji se Pavol Sadvár. Jsem ze Slovenska, ale bydlím tady už v České republice 26 let. Takže parkour dělám 18 let. Takže k parkouru jsem se dostal k tomu, že jeden kamarád mi řekl prostě, že dělá parkour, je přeskoky, tak jsem říkal wow, jakože to chci taky umět. No a prostě jsem začal s ním trénovat. Jako první, co jsem se takhle naučil, tak to bylo možno tak ten front flip jsem se naučil za týden, protože jsem víc trénoval každý den. Já trénoval od rana do večera. Vždycky jsem přišel ze školy, najedl se a šel jsem hned trénovat. No nejtěžší trik, co bylo pro mě, tak byl rondat flick double backflip. Přemet dozadu a z přemetu dozadu hned vyskočit a dvojité salto a dopadnout. To bylo nejtěžší, co jsem na co jsem trénoval dlouho, ale udělal jsem to. Ale říkám, ukázal jsem silové triky a to nikdo, jako z těch parkouristů, málo kdo umí. A to se mi stalo, že jsem přecenil své síly, možná jsem byl unavený, ale dělal jsem prostě flow ve vzduchu, jenže mi to nevyšlo ten dopad a nějak se mi noha prostě počmykla a nějak se to utrhlo prostě tam. Já se připravuju mentálně nebo psychicky. Já prostě přijdu a prostě to tam rubnu. Tak jsem byl naučený a tak jsem se to i naučil. Jo, nejsilnější moment byl pro mě ten, že prostě tam byla Ostrava a všichni mi tam hodně podporovalo a tleskalo, řvalo prostě, tak prostě to mi dával ten vibe prostě toho prostě vyhrát. Tady prostě musím mít to první místo a stalo se. Jo, byl jsem unavený, ale nějak extra nějaké doplňky jsem nebral, abych nějak měl. A potom mě vlastně na Instagramu mě oslovila Katka, že jestli nechci zkusit fitline, tak tam už jsem cítil prostě, že na druhý den mě třeba vůbec nic nebolelo. Jo, že už ty svaly prostě držely tak, jak mají a nebolí mě, takže aktivize, mě to nakopne. No, jestli to dám ráno, tak ráno už jsem takový chilly, odpoledne si to taky dávám před tréninkem a mám víc energie, takže bez toho bych asi nemohl být. Kdybych to neměl, tak asi takovou energii nemám jak teď. Já si myslím, že to je spíš disciplína. No, že prostě pokračuju, jak já jsem si říkal už ve 14 letech, jak jsem dělal to první salto, tak jsem si řekl, že prostě budu skákat a trénovat, prostě dokud ty klouby slouží. A to je ta moje motivace a ta disciplína prostě, že pokračuju dopředu a nezastavuju se. Takže motivační větu bych mu dal třeba nemysli a skoč. Že prostě všechno jde, když sám chceš.